Ahoj lidi, zdravím vás Windows a dneska toto nebudeme se o toho starat a je to Surfer Game Shake and Fidget a napíšeme si něco tady s 8 Windows LT, chatrný cep slabochů, síla plus 2, poškození 6, tady mám nějaké blbosti. Apeček mám 1260, tady mi chybí, takže tak a první, třetí, čtvrté, páté, šesté, sedmé, osmé, deváté, desáté, takže nemá. Jo, já to zatím ještě, takže budeme si tady písat. Máme zase trošku jistotu. Síla plus 2 nechci, mám sílu plus 4. Inteligenci nechci. Jenže tady síla, co si no já mám jenom 6 zlaťáků, takže si dál. No 10 hodin, dostanu jenom 9 zlaťáků. I to sice jdeme arena a nemůžu ještě, tak si dáme taky. Když nechci, tak dáme si na 10 minutek. Akorát do konce videa to bude stačit. No nic. Slyšel jsem o nějakých těch updatech, co přibyli do SVGčka. Já ani nevím, co tam všechno přibylo, že prý jakási místa, spalovací věž. Nechci jako to vědět ani, mě to je jedno, takže no nic, podíváme se do slávy. Nejlepší robináče. Třeba třída pouzník. No, takže to je 182 dobré. No nic, já si myslím, že toto byl jen takový úvod. Tady nemám, vidíte. Jo, jsme se ještě na nejlepší cechy Guerrers. Je to Last Hope. Apollo. To něco. To něco. Jo. Tady. Kuba. Guerrers. Error. 171. Ještě nikdo tady nevidím, že by přesáhl hranici 190, level 190. Tak. No, já se podívám na
pozici. Je tu asi 700 seků, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, já si kouknu třeba tady do toho, Fragon. Aha. Také lamičky. Jeden golden, no to si jděte do prdele. No nic, no, tak já se s vámi loučím a